Nouzový stav od půlnoci a přísnější restrikce od zítřejší 18. hodiny, to je rozhodnutí vlády v demisi. A to je taky to, co právě teď komentujeme s hosty speciálního vysílání z Pravodajské 24. U telefonu Pavel Dlouhý, předseda společnosti infekčního lékařství, taktéž primář infekčního oddělení Masarykovy nemocnice v Ústí nad Labem. Zdravím vás, dobrý den. Dobrý podvečer. Pane primáři, jste po dnešním podvečeru klidnější v tom směru, že nemocnice nenarazí tak rychle, anebo nenarazí na hrany svých kapacit, že ta situace bude díky rozhodnutí vlády klidnější? Tak vláda to opatření udělat musela. To bylo naprosto jednoznačné. Moravské nemocnice jsou plné, české nemocnice se rychle plní, operace se odkládají. Bohužel ta riziková prognóza říká, že za 2 až 3 týdny má potřeba hospitalizací stoupnout ještě na 2x. Takže ono to nejhorší nás teprve čeká, protože ten dopad vlastně do nemocnice vždycky o ty 2 až 3 týdny zpožděný zatím, co vidíme. Takže ty nemocnice i v té české části se nepochybně naplní a bude to tady velmi náročné a naše zdravotníky čeká tedy velmi, velmi krušné období Vánoc. Vy jste se dnes zúčastnil konzultací s ministerstvem zdravotnictví. Ta opatření tak, jak je představila vláda, liší se zásadně od toho, nebo v nějakých niancích, od toho, o čem vláda mluvila dopoledne, a měli jste vy za společnost infekčního lékařství nějaké připomínky? My jsme s ministerstvem zdravotnictví věci konzultovali dlouhodobě a ta opatření opravdu jsou správná, nezbytná, nutná. Ono, ta virová nálož populace je obrovská a prodírat se davem na vánočních trzích, nebo fandit v davu na hokeji, nebo tancovat o půlnoci v davu někde v baru nebo na diskotéce je nesmírně rizikové a v tuto chvíli už naprosto nepřijatelné. Ty kontakty se musí okamžitě omezit a v následujících 2 týdnech se rozhodne, jaké vlastně budou Vánoce a jestli tato opatření budou stačit nebo ne. Stále ale budete moct na fotbal, na hokej nebo na koncert s dalšími 999 lidmi. To je v pořádku? Tak my hlavně vyzýváme naše spoluobčany, aby se ta nařízení neobcházela. Takže moc prosíme, aby byli vstřícní a tolerantní k těm, kteří kontrolují QR kódy na vchodu do těch zařízení, aby se nesnažili švindlovat a neukazovali nějaké podvrhy, aby tam opravdu směli jenom očkovaní s očkováním nebo s těmi, co prodělali onemocnění, kde přeci jenom to riziko přenosu je výrazně menší. Zrovna tak moc prosíme, nedělejte mejdany po garážích, nedělejte žádné velké rodinné oslavy, nejezděte na návštěvy, zejména ne k seniorům. To opravdu v tuto chvíli není dobrý nápad. A pořád dokola říkáme, dojděte si na 3. dávku, pokud na ní máte nárok, může vás ochránit před tím nejtěžším průběhem a před ventilátorem. Pane primáře, ještě mě zajímá, jaká je situace u vás v nemocnici, především na vašem infekčním oddělení a potom pochopitelně na jednotkách intenzivní péče s covidovými pacienty a po jak dlouhé době od účinnosti těch aktuálních opatření můžete čekat třeba nějaké ulehčení? Tak my jsme naštěstí trochu pozadu za tou Moravou, takže to, co tam zažívají nyní, tak se k nám zřejmě dostane s určitým zpožděním. Všichni máme obrovskou výhodu v tom, že očkování brání skutečně účinně těm závažným stavům. Takže kdyby tady nebyla velká část populace proočkovaná, tak by v tuto chvíli už byly jednotky intenzivní péče v celé republice opravdu na doraz a už by to bylo nezvladatelné nyní. Takže díky tomu očkování, to je ten zásadní rozdíl oproti jaru, že ty jipky nejsou tolik naplněné, když samozřejmě se plní, ale podstatně pomaleji než na jaře. Takže to nám dává určitou naději, protože samozřejmě ten vysoce kvalifikovaný personál musí být zejména na jednotkách intenzivní péče a toho máme málo. Pane primáři, moc vám děkuju. Děkuji, hezký večer a pevné zdraví.